Zdravím vás u jubilejního 60. dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes se velmi významně podívám do minulosti a srovnám to s přítomností, zejména téma důchodu. Poté, co dělají aktivisté, to budete překvapení, ukážu vám politicky korektní tři mušketýry, varuji před stáčením tachometru a na konci uvidíte pár nenávistných tweetů. Tak jdeme na to. aktuality z politiky nemůžeme začít ničím jiným než pohledem na důchody. Věk odchodu do důchodu, valorizace penzí a podobně. Tento týden to budeme projednávat v poslanecké sněmovně, takže se k tomu vrátím ten příští týden, protože vůbec nevím, jak, jak, to dlouho bude probíhat, s jakým závěrem. V této chvíli ale je to náš první pohled do minulosti. Pustme si videa, co k tomu řekl premiér Petr Fiala v listopadu minulého roku. Zvažujete zároveň i posun času, kdy se bude odcházet do důchodu, tak jak se aktuálně debatuje? Ne, to, to určitě v průběhu našeho volebního období nenastane. Ten odchod do důchodu v 65 letech bude platit. A i v tom původním rozhodnutí je, že se má vždycky po pěti letech prověřit ten, ten věk odchodu do důchodu. To teď nenastane, nenastalo to, takže tímto se my nebudeme zabývat. Tam se je na to samozřejmě něco zajímá naše čtenáře a třeba valorizace penzí v rámci šetření není nějak v ohrožení? Ne, na valorizaci není... penzí je nastaven valorizační mechanismus Nerv, když jsme se bavili o, o návrzích Národní ekonomické rady vlády, tak nerv navrhuje určitou úpravu toho mechanismu, ale ta, ta, ten princip ten princip by zůstával. Takže vážení přátelé, teď jste to slyšeli. V tomto volebním období se nemá posouvat věk odchodu do důchodu, zůstane v 65. Řekl Petr Fiala v rozhovoru pro Blesk CZ v listopadu loňského roku. Tak, a jak jsme na tom? Vláda přichází s různými nápady. Jo, jedno je to 68, pak je to něco, e, něco jiného. Mě by tedy zajímalo, jak dlouho budou platit ty vize této vlády. Přece není možné, aby premiér něco řekl v listopadu a v únoru už to bylo úplně jinak. Tak jsem se schválně podíval, a to vidíte tady tu tabulku přes země e, na Wikipedii, v kolika letech chodí v jednotlivých zemích a vlastně nejhůř v uvozovkách je na tom Nizozemsko, kde chodí v 67 letech a 9 měsících. Jo, a postupně vidíte tu tabulku, jak to jde směrem dolů. Já jsem se řadil odchod, věk odchodu do důchodu u mužů. Dánsko na druhém místě 67, Řecko, Island 67. A na konci, ku podivu, tedy Ukrajina v 60 letech, Rusko v 60 letech a 5 měsíců. Tak, tím bychom se my vlastně dostali do čela tohoto žebříčku. Tak, tak to je první takové srovnání. To znamená, otázka je, pojďme se bavit, posouvat, neposouvat. Jasně, když se prodlužuje průměrný věk dožití, tak to nějakou logiku má. Druhá logika by ale třeba byla, že by se třeba pro ty lidi třeba na 60 let třeba zkrátila, zkrátila pracovní doba nebo by tam byly nějaké jiné benefity, nevím, napadá mě třeba delší dovolená nebo něco takového. Prostě dá se hovořit vlastně téměř o všem, ale je potřeba tam vytvořit nějaké logické mechanismy a nejít jenom takhle po povrchu, boom, půjdeme v 68. Ale hlavně je to ten pohled do té minulosti, že se to měnit nebude a najednou ano. Ten druhý výrok se týkal valorizace. Všimli jste si, že pan premiér řekl, že ten princip zůstane zachován, ale že nerv přišel s nějakou drobnou změnou. Bavíme se o listopadu roku 2002. Není to náhodou ta změna, kterou máme teďka projednávat v poslanecké sněmovně? Já se tudíž ptám, proč vláda s tím nepřišla v tom listopadu a v prosinci? No a hned vám odpovím, protože byly prezidentské volby. To znamená v zásadě pan premiér tam bezděčně přiznal, že už něco takového připravené oni měli. Jenom se to báli e, předložit, protože byly prezidentské volby. Předkládají to nyní a protože nyní by to při e, jako standardním e, legislativním procesu nestačili projednat, aby to platilo od 1. července, tak proto je to vyhlášení stavu legislativní nouze, což je za mě a i za mnoho ústavních právníků e, protiústavní. Nicméně, e, já se k tomu opravdu vrátím příští týden, e, obecně je to tak, že my fungujeme na nějakém průběžném systému. Všichni odvádíme sociální pojištění, takže si vla, vlastně jakoby, jakoby vlastně spoříme na ten důchod, ale tím, že to je to průběžný systém, tak my to platíme těm současným důchodcům. Takže ty, co jsou v produktivním věku, to platí současným důchodcům. Ale i vlastně tím, že je tam nějaká solidarita a zásluhovost, tak si tím vlastně jakoby spoříme na, na ten svůj vlastní důchod. Ale vzhledem k tomu, že ten průběžný systém je takhle, že to vlastně není přímo, že si neukádám ty peníze bokem někde v nějakém systému a pak by mi stát vyplátil, vy, vyplácel, tak bych to ani nenazval jako pojištění, ale spíše jako daň. Možná bychom měli začít tím, že bychom to měli přesně pojmenovávat a aby jsme to mohli měnit, jo? Aby, to, aby, to, bylo skutečně tak, jak, jak, to má být. Když se podíváte, tak samozřejmě já od začátku všem radím, aby si spořili i individuálně vedle, odkládali, nespoléhali jenom na ten stát, respektive na to sociální pojištění. Já sám mám penzíko od svých 18 let, takže už jsem v něm 30 let, bych si ho mohl te teoreticky vlastně vybrat, mě tak napadá. No jo, ale to by pak ne, ne, nemělo dopadnout tak, jak to dopadlo e, loni, kdy penzijní fondy nepřekonaly ani inflaci a některé prodělaly. Mě psal jeden e, pán, e, který mi ukázal výpis, e, že o 4 000 je na tom hůř než, než rok předtím. No tak, tak takhle tudy cesta samozřejmě nevede. E, zvyšuje to nedůvěru lidí v, ty, v tyhle, ty, v tyhle ty investice. Takže pak jako těžko můžeme ty lidi nabádat, aby individuálně si odkládali přes penzíko, když se pak dostanou do mínusu. Jo? Inflaci ani k tomu neberu. Tak, takže tolik. Penze, jak říkám, vrátím se k tomu. tenhle týden se máte na co těšit, poslanecké sněmovně bude živo. Druhý pohled do minulosti jsou daně a jak je vláda nebo respektive pěti koalice nebude měnit. Tak, tady mám. Ehm, tweet, nebo to byl nějaký příspěvek na Facebooku, od Zbyňka Stanjury z 19.9.2021. Správná cesta je jediná. Nízké daně, minimální byrokracie, svoboda a příjemné podnikatelské prostředí. To je ta cesta, to je ta cesta, kterou se chceme vydat. Jsme změna, které můžete věřit. To je vtipný, které můžete věřit. Jo, a ty tam je ten velký obrázek. Tři hlavní daně jsou DPH, daň z příjmu fyzických právnických osob. Žádnou z nich nezvýšíme. No a co se děje teď? Je tu návrh, aby se zrušila ta spodní desetiprocentní daň, to DPH. A to se týká třeba léků, vodného, stočného a dalších velmi základních a zásadních, zásadních položek v rodinném rozpočtu. A mě tam teďka povolala ta věta, a ty jsem si ani poprvé nevšiml, jsme změna, které můžete věřit. Jo? Takže tady byla takováhle komunikace před volbami a nyní se daně zvyšovat budou. Třetí pohled do minulosti, týdenník fórum. Měl na titulce před časem fotku Petra Pavla s titulkem komunistický generál Petr Pavel. Jsem připraven sloužit této zemi. Tam dole ještě je jako jsem sloužil komunistické armádě. Střih, teď znovu titul, titulka týdenníků Fórum a opět Petr Pavel a naděje pro Českou republiku. Vidíte, jak se to krásně vyvíjí? To je potřeba to jenom, jenom pozorovat, vnímat. Čtvrtá cesta do minulosti, tak to mi poslal jeden z diváků, já za to děkuji. A týká se prezidenta Ukrajiny Zelenského, který si představte, byl v Pandora Papers. Představte si, jo, to vlastně už se dneska skoro nebo skoro, to se dneska vůbec neví. On se tam, on se tam objevil jako uh, jedna z hlavních uh, osob a když se podíváte na ten článek, který je z 8.10.2021, takže ještě před útokem Ruska na Ukrajinu. Tak tady dokonce e, se píše, že současné tažení, to znamená e, na konci roku 2021, proti Zelenskému má plý za cíl oslabit jeho podporu v zahraničí. Je to součást velké informační kampaně, kterou podněcují západní partneři. Znamená to, že jej Želenského nevnímají jako dlouhodobou politickou postavu. To se teďka teda změnilo, ale mně přijde jako dobré tady připomenout, že i e, právě Volodymyr Zelensky e, byl v těch materiálech Pandora Papers. A teď se na to, já vím, že teď jsou jako jiné priority, to tu má rozumím, ale je potřeba se občas podívat do té minulosti, kdo kde figuroval e, a jak to fungovalo. Tak a teďka jedna přítomnost. E, to je moje takové oblíbené téma, to jsou aktivisté. Jo? Ti, se, ty se nejdřív lepili všude možně, na obrazy, a nevím, na zeď, na silnici a tak dále. Teď to trochu povýšili, takže teď se podívejte, teď rovnou místo lepení ve Vídni lili na silnici olej. Jo? Pak je docela, když jsem tam jsem viděl to video, tak pak na tom oleji sami uklouzli. Ale to už pozor, jo? To, už, to už není jenom lepení. Tam oni ohrožují sami sebe zejména. Kromě toho, že združují provoz a tak dále. Tím olejem ale oni už skutečně zvyšují nebezpečnost silničního provozu. Jo? Já opravdu nevím, kde to, kde to skončí. No a proto mě napadlo si udělat takový, nebo i vám ukázat takový exkurs, co všechno ti aktivisté, kteří se snaží získat pozornost, co všechno už stačili, kde všude stačili být a jak stačili protestovat. Takže tady to vidíte, bude to lítat. Tady se zavřeli do klece, nebo nechali se zavřít do klece. Tady přichází obrázek, kde vysí někde přivázání na stromě. Tady protestují dokonce. Představte si, pod mořem. No a ten poslední obrázek je, že se převlékli za avatary. Takže vidíte, co všechno ti aktivisté dělají. Jenom připomenu, že minule jsem se věnoval tomu, že ti aktivisté, někteří, jo, neříkám všichni, někteří, tím opravdu nežijí, ale jsou za to placeni a potom e, úplně mimo e, jaksi kontext jedou nebo letí letadlem na Bali si užívat dovolenou. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele. Rubriku ochrana spotřebitele začnu dnes takovým nevšedním tématem a to je stáčení tachometrů a podvodníky, kteří, kteří s tím nepřestali. Tak, i přesto, že od 1.10.2018 je manipulace s tachometrem zakázaná, hrozí za ní pokuta až 500 000 korun, tak to neustále ten trend pokračuje. A mám tady tiskovou zprávu, kterou tady také vidíte, že podvodníci s ojetými auty stočili více než 7,4 miliardy kilometrů. Když se zjišťovalo, kolik takových aut z těch zkontrolovaných je, tak se to týkalo až 15 aut, které se prodaly. Takže pozor na to. Ale my si pojďme říct tu osvětu, co máte, co máte dělat. Jsou nějaké základní body. Za prvé, prověřte si svůj vůz podle kódu VIN, podle VIN kódu. Doporučuji databázi společnosti Sebia nebo Cebia a to na www.skontrolujsiauto.cz Takže ještě jednou auto.cz. Druhá věc, přečtěte si příručku u Združení SOVA. SOVA je Združení na ochranu vlastníků automobilů, zase wwwzdružení tam je i příručka, která radí, jak stočené kilometry odhalit. Všechny ty odkazy budete mít tady dole pod videem. Myslím si, že to je docela užitečný auto, zase nekupujeme každý den, aby jsme tomu nevěnovali trochu času. To jsou za mě základní věci, takže se podívejte ještě jednou auto.cz a sova.cz kde najdete základní věci kolem stáčení kilometrů, jak to poznat a podobně. Nejsem na to odborník, ale přišlo mi to tohleto docela zásadní vám tady sdělit. Druhá záležitost se týká hromadných žalob. To je moje oblíbené téma. V poslanecké sněmovně to stále nemáme. Tady jsem našel hned dva články, které se tomu věnují. Ty, to, ten institut hromadného řízení, který vláda pravděpodobně předloží poslanecké sněmovně, je za mě vybrakovaný a vlastně kritizovaný ze dvou stran, ze strany lidí jako jsem já a ze strany lidí, kteří se zabývají ochranou spotřebitele, že to je příliš, jak to říct, jemné, že to je nefunkční. Řeknu zejména dva základní body, není jasné to financování těch neziskových organizací, které to mají mít na starosti. E, jinými slovy, oni se potom do toho nebudou pouštět, pokud si nebudou stoprocentně jistí, že, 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 vyhrají, protože jinak je to pro ně velké riziko, no ale u nás stoprocentní jistota, jak dopadnete před soudem, e, není a nebude. E, takže to je, to je jedna věc. Druhá, že není možné tam e, vlastně využít hromadnou žalobu i ve vztahu ke státu. To mně přijde také jako, jako zásadní, Zásadní věc, a pak je tam celá řada dalších drobnějších nějakých limitů, které si myslím, že to vyprázdňují vy, úplně zbytečně. Já se k tomu vrátím, až to bude konečně v poslanecké sněmovně. Na straně druhé, třeba hospodářská komora neustále kritizuje, že ten institut hromadných žalob se bude dát zneužívat, že tam budou šikanózní žaloby, že dojde ke konkurenčnímu boji a podobně. Tak já jsem jenom chtěl říct, že tohle to bylo možná teoreticky v tom prvním návodu před třemi lety. A to už tam dávno není. Tam je celá řada mechanismů, jak, jak k tomuhle tomu vůbec jako nedojde. Ta obava je úplně lichá a za mě je to jako ne, permanentní cesta, tři roky, tři roky cesta, jak to neustále oddalovat. Jo? jak to neustále oddalovat. Takže já se těším, chci v březnu uspořádat seminář, bokulatý stůl, jak chcete, na téma hromadných řízení, hromadných žalob tak tam rád poslechnu odborníky z obou stran. Co mi přišlo už před časem, a přijde mi to jako zajímavé, je, že někteří už ani nechtějí čekat, já mám tady tiskovou zprávu, už z prosince, podvedení klienti v kauze investiční životní pojištění. To je to IJP, známé. To je mimochodem takový, řekněme, typizovaná, typizovaný příklad, typizovaná věc, která přesně spadne pod ty hromadné žaloby. To IJP. A mimochodem, pak bude také důležité, jestli se to bude moc týkat i těch případů, které už dneska běží. A nebo to bude od účinnosti případy, které teprve nastanou. Jo? To bude také důležitá věc, jak ten zákon bude směřovat. Jo? Jestli bude směřovat i jakoby do minulosti, na ty nespravedlnosti, které těm spotřebitelům nastaly. No, ale tady mám tiskovou zprávu od, od těch podvedených klientů, a tam hned v prvním odstavci. To, to, mě pobavilo, protože česká vláda ani parlament nedokázali včas přijmout úpravu hromadných žalob a implementovat je do českého právního řádu. Využijeme přímé uplatitelnosti evropských směrnic, přijde nějaká evropská směrnice, kterou máme přijmout, a budeme okamžitě nabírat požadavky klientů, kteří mají tento problém. Na no to je tam popsáno, zase to uvidíte pod videm, ten, ten, problém s, s IJP u dvou, minimálně u dvou pojišťoven a na stránkách www.podvedeníklienti.cz, pokud máte IJP a máte s tím nějaký problém, nebo se s tím měli problém, v jak se tam podívejte, můžete se přidat k jaké řekněme hromadnému, jakému hromadnému řízení. Nevím, jaký to bude mít úspěch v této chvíli, protože my to v zákoně nemáme. Uvidíme, jak se soudy popasují s tím, že se využije ta přímá uplatnitelnost evropských směrnic. Každopádně k hromadným žalobám já se určitě budu vracet. Za sebe to beru jako vlajkovou loď tohoto volebního období a opravdu moc nerozumím tomu, proč vláda rok a půl od voleb neustále v tomhle tom přešlapuje na místy. A my jdeme na politickou korektnost. A rubriku politická hyperkorektnost nemohu začít ničím jiným než novou verzí tří mušketýrů, kde jedním z těch mušketýrů je, nebo ho stvárnil herec černé barvy pleti. No, je to jeden z dalších příběhů, které tady za těch předchozích 59 dílů jsem už opakoval několikrát. Jestli tohle to vede k té diverzitě a k něčemu pozitivnímu za mě ne, protože tady si nikdo neláme hlavu, nějakými historickými, historickým kontextem, nějakými fakty. Prostě je to úplně jedno, jak to ve Francii bylo. A prostě tam takhle šoupné herce černé barvy pleti. Tímhle s tím tempem se obávám, že za tři, za čtyři roky tady budeme mít novou verzi filmu Jan Žižka a také ho může stvárnit třeba Černoch. To prostě, za mě to logiku nemá, nezlobte se na mě. Může to být politicky nekorektní ale takhle by to podle mě fungovat nemělo. Já jsem psal mimochodem v té knížce e, o politické hyperkorektnosti, e, jsem psal, e, že vlastně v 80. a 90. letech tam byla tak v Hollywoodu taková jakoby šikovná tendence, jak zmírňovat ten skutečný rasismus tím, že se Herci černé barvy pletí, jakoby umysťovali, když to takhle řeknu, do těch pozitivních rolí. Jo, detektiv, šéf policie, tam jsou příklady, prezident. Jo, takové ty, jo rozumíte, ty pozitivní role, které něco bojují proti nespravedlnosti, něco šetří, mají nějakou pozici, funkci a tak dále. To mě přijde ten správný, to je ta správná cesta. Jo, protože to se stát může a je to o tom rozdělení těch rolí v tom filmu. Ale úplně jakoby přepsat historii, jo, a nebo, nebo na ní úplně se vykašlat, ne přepsat, vykašlat se na tu historii, to mně přijde, že je kontraproduktivní a to jde proti tomu trendu. Tak, druhá věc. Otec sedmi dětí si myslí, že je šestileté dítě. To proběhlo také minulý týden. Tady vidíte článek tento Seedness, ale ono to bylo na různých místech 50 padesátiletý. Pán má sedm dětí, ještě nedávno se označoval za transgender osobu, takže vlastně byť 23 let žil se svojí manželkou, která nevěděla, že se cítí být spíše ženou než mužem, OK, tak on podstoupil nějakou hormonální léčbu, aby byl jako ženou, ale teďka vlastně dokonce prohlásil, že se cítí být dívenkou, šestiletou dívenkou, vidíte tam tu fotku, jak se tam mazlí s těmi věcmi a má dudlíka a nechal se, představte si, adoptovat uh, nějakým párem, který nazývá mámou, tátu. Předpokládám, že ten adoptovaný pár je dokonce mladší než on, když budu brát ten věk. No, je to v rubrice politická hyperkorektnost, já bych měl být korektní. mám nějakou vnitřní cenzuru. Eh, pokud je to úplně běžné a normální, tak jak mi občas někdo napsal, když se debatovalo o tom na Twitteru, eh, tak proč se o tom teda tak píše v tom případě? Jo, když to když je něco úplně normální, tak, tak, tak se to o tom nepíše. Tady je evidentně vidět, že to úplně jako běžné a úplně normální to, to není. Já mám pocit, že tady vlastně ze všech tělesných případů úplně vypadává nějaký psychologický pohled. Pohled psychologa. Nějaký tenhle ten kontext, aby se k tomu vyjádřil třeba nějaký fakt odborník doktor. Já nejsem, ale by řekl, jestli tohle to ještě je normální nebo ne, ať si dělá, co chce se svým tělem, ať chodí jako pětiletá holka a tak dále. Ale jenom je otázka, jestli by se už potom na to neměli podívat odborní lékaři, protože to prostě ne, může třeba zapadat nebo spadat do, nějaké, do nějakého druhu, nevím čeho, nemoce, já fakt nevím, já to tady nechci tady hodnotit, nechci to nálepkovat. Ale tohle za mě mi úplně tak jako normální nepřijde, budíš důkaz toho, že se tomu věnovala média. Ale my pojďme raději na další rubriku. A v této podrubrice se nečekaně budu věnovat prohlídce korunovačních klenotů. Podívejte se, jak ten dvojí metr vlastně je všudy přítomný, to je neuvěřitelné. První článek a vzpomínka na to, jak Andrej Babiš si prohlídl korunovační klenoty, kde si poctivě vystál tu frontu. Tam čel nepříjemným otázkám, a jestli si vzpomenete, tak kolem toho byla spousta poznámek na sociálních sítích, zejména tedy na Twitteru, že on tam fakt stál v té frontě poctivě. Ano, já vím, tuším, že byla poslanecká sněmovna, že měla jednání, nejsem si tak úplně jistý, ale, ale to je úplně jedno. Prostě jako politik, v zemi, kde my se vymezujeme vůči papalášům, kteří jako předbíhají frontu, dělají něco, jsou ve VIP, někde v zónách a tak dále, tak mně to přišlo sympatické. Přesto se Andrej Babiš dostal pod takovou tu permanentní kritiku. No, já už bych se k tomu nevracel, kdyby, kdyby ten minulý týden nevyšla zpráva, že se na korunovační klenoty dostali vypky i mimo otevírací dobu a samozřejmě takovou frontu nestály. Mezi jinými po zavírací hodině ke korunovačním klenotům přišel, nebo jen si je prohlédl, minister spravedlnosti Pavel Blažek a nebo brněnská primátorka Markéta Vaňková. Oba za ODS. Tak, a tady vidíte vlastně jak se věci u nás mají. Jo? Tak jeden politik, který je permanentně kritizován tím mainstreamem, si vystojí tu frontu, kolik tam stál dvě, tři hodiny, a přesto byl kritizován. Tady někteří politici vládní pěti koalice jdou úplně mimo frontu, mimo zavírací, otevírací dobu, teda mimo otevírací dobu, ne, mimo zavírací, právě je to v době zavírací doby, kdy už tam nikdo nemá co dělat. Takže vlastně taková VIP fronta když to takhle řeknu. A vyšel k tomu jeden, dva, tři články, ale vlastně to tolik pozornosti nevzbudilo. To je jako nádherně vidět, rozumíte? Někdo poctivě stojí frontu a ještě dostane pořádně naloženo. Jo? Někdo tu frontu nestojí, obejde to jako taky ten správný jako papaláš, ale takové množství hejtů nedostane. Takže dvojí metr, úplně jednoznačný. Druhý, se týká komunální politiky. Jak víte, 16. února byla zvolena nová rada v Praze, takže primátor, náměstci, radní. No a první, co udělala paní náměstkyně Jana Komrsková je, že od 23. února jela na tří týdenní dovolenou. A teď si představte, tady vidíte tweet, který ten napsal Pavel Zelenka z Prahy sobě. Takže dokonce ani já jsem to nepsal, jsem to pak jenom retweetnul. Pět měsíců čekání na zvolení do funkce si zaslouhuje začít prací, tří týdenní dovolenou. Vážení Pražané, omluvte, prosím, paní náměstkyni Janu Komrskovou z pracovních porad, rady a jednání rady, neboť od 23.2. do 13.3. bude řádně čerpat dovolenou. Ano, ona ji měla řádně naplánovanou, standardní, všecko v pořádku, s tím se asi jako nedá e, nic dělat. Nicméně udělat to tedy týden po zvolení do funkce, mě teda fakt jako nepřijde šťastné. A ten dvojí metr je, představte si, kdyby to udělal někdo za ano. No, tak to by, byl, to, to, to by byl, to byla revoluce na vsi. To by byly, to by byly protesty, manifestace, v trochu s na Mariánském náměstí. Tady, já jsem si to dovolil retweetnout, kolegu zelenků a nakonec jsem se do té kritiky dostal já, že co je na tom, když někdo čerpá řádnou dovolenou. No ano, může čerpat, samozřejmě v pořádku, ale kdyby třeba zkrátil, přizpůsobil, posunul o měsíc a tak dále, aby to bylo trochu jakoby citlivější vzhledem k tomu, že jde týden pozvolení, Tady tři týdny dovolená, jako by se nechumelilo, neuvěřitelný. No nic, a my jdeme na poslední rubriku. Bohužel, Trocha nenávisti na závěr, ale e, to jsem já nemohl vynechat. Tyhle ty, e, věci, které vám teďka tady přečtu. A navíc ta první přímo souvisí s tím hlavním dnešním tématem. A to jsou důchody, seniori, valorizace a podobně. Tak, Leona Benešová napsala, je úplně neuvěřitelný, to je neuvěřitelný, konečně. Konec důchodcovské totality, kdy se lidi rozdělovali na nadlidi, důchodce, kteří dostávali neustále víc a víc. Jak víc a víc? Si valorizace důchodu je ze zákona, jak víc a víc. A podlidi, pracující, kteří neměli žádná práva. Pracující nemají žádná práva. A jediný, co museli, je makat na ty důchodce. Ne, to je omyl, Leono. Ne, to je omyl, jak jsem tady vysvětloval. Je to sice průběžný systém, ale ti lidé, co jsou v důchodu 40 let pracovali. Oni pracovali, oni tady vytvořili nějaké hodnoty, na rozdíl od tebe, sorry, jako, jo, kde dneska spousta mladých lidí, nechci to generalizovat, ale by se neraději živila jako influenceři a, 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 tyhle, ty, tyhle ty věci, teda ta Leona Benešová mi přesně do tohohle z toho zapadá. Ne, tak ti lidé 40 let pracovali a platili to sociální pojištění. Já se omlouvám, já jsem se rozčílil jsem ráda, že je tady konečně vláda, která tohle pokřivené prostředí narovná. To je totiž reakce právě na to snížení té valorizace. Ale je jasné, že k výčení důchodců, co volí ano, bude hodně hlasitý. V drtivé většině voliči Babiše se celý život flákali. Máte generalizaci, takže, takže všichni se v drtivé většině, tak ne všichni, pardon, v drtivé většině se flákali a pořádně neodváděli, jak na to přišla ta slečna. Nebo... A teď si zvykli, že parazitov parazitovali na pracujících. Ale s tím je teď konec. Já jsem tak šťastná, ne? to představte si. Takže takové to, e, takové to, tweety, nebo kde to bylo na Facebooku, nevím, e, dneska někteří, někteří dnešní mladí lidé šíří, to je neuvěřitelný. To je opravdu, to, to je za všechny hrany. E, nějaká mezigenerační so, soudržnost, solidarita, nula. A znovu opakuju, ti lidé si spořili. Ti odváděli. Ti vytvářeli nějaké hodnoty, pracovali. Jak může říct, že drtivá většina se flákala? Z, jako, ty, ty lidi se někteří úplně zbláznili, ale já dokonce, ta Leona Benešová za to nemůže. Já si trofám říct, že hodně e, e, má e, na tom letstom, e, na tom letstom má hodně vliv to, jak se chová současná vláda. Ta je zodpovědná za to, že ona vlastně tady vytváří tu atmosféru a staví ty lidi proti sobě, e, mladé proti starším. Teďka aktuálně, jak má nějaký plán, aby osvč, osoby samostatně být lesně či neodváděli více do systému, tak zase zaměstnance versus živnostníci. Jo? Já se obávám, že tato vláda, aby prosadila některé svoje body, tak, tak tímhle tím způsobem rozděluje, rozděluje ty lidi. Protože není možné, aby tohle někdo opravdu jako napsal, aby si to myslel. Aby si to myslel, není možné. Na aby to napsal, aby se s tím ještě pochlubil. Tak to je první takový nenávistný, nenávistný komentář ze sítí. Ten druhý napsal Jakub Janda. Pozor, neplést to s poslancem ODS Jakubem Jandou, s tím skokanem na lyžích. Tohle je Jakub Janda z Evropských hodnot. A on napsal v reakci na to, že Institut Václava Klauze v pondělí v České národní bance organizuje, organizuje takový seminář s názvem Hospodaření státu, na šikmé ploše. A teď jsou tam pozváni samozřejmě Václav Klaus, Karel Havlíček, bývalý ministr průmysl, současný místo předseda sněmovny, Radim Fiala, předseda poslaneckého klubu SPD a také místo předseda hospodářského výboru, teda mimochodem. Martin Slaný, Jiří Weigl. No a Jakub Janda na to napsal. V České národní bance hostí fašisty, ruské rostleskávačce takže rozkleskávačky asi, a Agrofert, pro boha, napsal Jakub Janda. Takže dneska už se bude dělat takový jako blacklist, on pak něco podobného, byť ne takhle urážlivého, napsal Tomáš Prouza. Mě to jako překvapilo, zklamalo. Takže když někde bude pozván Václav Klaus, Karel Havlíček, někdo za SPD, tak to chytne tyhle ty nálepky, že se tam setkávají fašisti, nacisti, ruští trolové, agrofert a podobně. Absolutně bez respektu, že vlastně oni tímhle tím šmahem, tímhle s tím způsobem šmahem, oni odsoudili vlastně jak zástupce politických stran, které mají 92 z 200 poslanců. Jsme se fakt zbláznili už? Se, takže a bývalý prezident České republiky také chytne takovouhle nálepku, takže, takže e, jakoby co, co tím chce Jakub Janda říct, jako, že to má zakázat České národní bance, aby se to pořádalo v těch jejich prostorách a na napříště oni budou Jakubovi Jandovi a podobným e, posílat nějaký seznam hostů a on jako správný demokrat řekne, tak tyhle ne, tyhle jo, a pokud tam budou jenom ty, které jsem neškrtl, tak to pořádat můžete. Nebo fakt jako blázinec tohleto. To přece, tohleto není možné. A to jsou ti, to jsou ti demokraté, tohleto. Neuvěřitelný, neuvěřitelný. No nic, já se rozloučím zase klasicky jako v posledních dílech obrázkem, vtípkem, který mi přišel. Tady vidíte vlastně tři nejvyšší ústavní činitelé České republiky, jak sedí na nějaké akci a Miloš Vystrčil, předseda Senátu, říká, eh, lidi si moc vyskakují, nadávají na vládu, měl by si je Měl by se jim zatnout tipec. Petr Fiala, předseda vlády, odpovídá, zvýšíme daně, zavedeme cenzuru, zrušíme stavebko, snížíme důchody, zdaníme drobné živnostníky. Ono to reaguje na tu aktuální situaci. A prezident zvolený Petr Pavel, vlastně na to reaguje, je po volbách, už byste to mohli konečně rozjet. No, což mimochodem se u té valorizace důchodů ukázalo v plné náhotě, že se to teprve teďka rozjelo. No, tím bych se s vámi pro tentokrát rozloučil. Opět opakuji, i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tento týden debata o valorizaci důchodů v poslanecké sněmovně, takže se máte příští týden na co těšit. Vy to Prožijte, přežijte ve zdraví. Já doufám, že my také, jako poslanci, mějte se moc hezky a zase se na vás těším příští týden.